Já nemají šupky, proto nezaníme. Marouši, nestoupej na to, hele. Jdi dolů. Lucino. Čekej, táto mi za chvíli spadne ten obraz na hlavu. Já bych chcela. Já vám jdu dát na prdel. Já jdu. Jo, jdu. Ti dáme Regínu. Lucko, slez. Nedělej, když mu to zakážu taky. Aua. Nelezte po sobě. Bude ho to bolet. Lucino. Lucko, vylez. Budete fňukat zas. Už vylez. Pomož mu ven. Dobrý, nech ho už. Kam tam lezeš? Maruno, já jsem ti něco řekla. Tam dolů. Nechodím, nebo já na tebe Tam lezeš, tak si dám na prdel. Nazdar. Hevůl. Potom leze celý dělá. Je tu máš! Děkuji mamě. Budeme se obléct a pojedeme doktorovi, jo, Mari? A Lucka se obleče taky. Je úplně no. Zezadu jeden natáček.